Očekujme rytmu. Mám nohy. Rytmus si dal krek. Rytmus! Ty jako, co tak to, prosím tě, můžeš mi říct, co to mělo právě znamenat? Já jsem Rytmus. No, tak to mě úplně prdele, co si můžeš mi říct, co to mělo to tvé arrogantní chování, že do šel bouraž a zabíš lidi znamenat? Nie. Pardon. Co urobil? Aha, motorka. To kde jdeš? Rather. Přetlačím kamion. Doktor. Doktor. Aha, to by mohlo být. Tvoja duša odchádza a on ju vie presne identifikovať v priestore a mu oživuje. Ježiš. Joj, ťažký život, ťažký. Ježiš, môj kamarát umrel. Umrel. Proste normálne som zabil suveréne. Jo. A? Bože, že máš popletené v hlave, že si dal sprite. Ja mám popletené v hlave, dal som si sprite. A, je mi čas. Toto si ty, tuto? Hej. Ktorý si? Čo ti tam Ríha nahrala? Možno vnútri budú, ideme dovnútra. Nábeh, genk. Ja chodíš, ty debil? Ja som ho tak ono pokazil troška. Stojte, kde ste a dajte mám, dajte nám to, čo vám patrí. Veľa sa nám taj okazíte, dropuj. Koľko? Dropuj. Mám, 10, mám, tisíc mám. Sklames. Neklamem. Pozri, odpadol z toho, jak si klamal. Tak moc klames. Byl si oficiálne vyprankován. To byl prank, to byl jenom... Prank, to byl jenom prank. To je prank, pozri, som odpadol. Dobrá.